Krásný den. Dneska budu odpovídat na otázku, kterou musím říct, dostávám průběžně v průběhu mnoha let v mnoha různých podobách. A sice, jak vychovávat dceru, aby byla později spokojenou ženou? Takže to téma je, jak vychovávat dceru, aby byla později spokojenou ženou. Tuhle otázku dostávám v průběhu let v mnoha různých podobách a není divu, protože nám pochopitelně záleží na tom, abychom své děti vychovali tím nejlepším možným způsobem, aby se nemuseli trápit v některých ohledech tak jako my. A přejeme si pro ně logicky to nejlepší. Já ještě přečtu celou tu otázku, a sice je to konkrétně, jak vychovávat 6letou dceru, aby byla později spokojenou slečnou a ženou. Co dělat a co naopak nedělat. Snažím se, aby nepotlačovala své emoce, dala jsem jí do respektující školky, ale stejně se obávám, že až začne chodit do školy, až se zařadí do toho systému, až bude pod vlivem vrstevníků, tak pochopitelně se tam i řada věcí může změnit, protože ano, to dávám za pravdu, pak už to nejsme jenom my rodiče, kdo na to dítě máme vliv, ale přidávají se do toho další. A ono se to netýká jenom toho systému jako takového, že? Protože na naše děti mívají potenciálně vliv i prarodiče a další lidé z okolí. A já souhlasím, že je důležité zamýšlet se nad tím, jaké impulzy dáváme svým dětem, tak, abychom z nich vychovali osobnosti, které jsou uvnitř sebe spokojené, které jsou sebevědomé, které sami o sobě nepochybují, které jsou řízené zevnitř, jakoby svými vlastními impulzy, a kteří neposlouchají slepě, neřídí se jenom názory u okolí, a nespochybňují sami sebe a tak dále a tak dále. No a když se na to podíváme, tak ve většině případů i naši vlastní rodiče už měli podobnou otázku. Moje maminka určitě. Moje maminka mi vyprávěla, že když vyrůstala se svojí mamou, mojí babičkou, že ta byla velmi přísná. V té době, že to byly 50. a 60. léta, tak říkala, že dostávala na zadek vařečkou, že se vždycky hrozně styděla, když pak šla do školy, že měla modřiny a v těch šedesátkách se nosily minisukně, že jo? To bylo prostě modní diktát, minisukně pod zadek, v podstatě nebyla šance nosit cokoliv jiného, protože dneska třeba žijeme v době, kdy ta móda je taková liberální, každý si najde svůj styl, nosí co chce, a tehdy to nešlo, to bylo jasně nalinkované, co se má nosit a nosily se ty minisukně. A máma mi říkala, že se tak styděla, jak měla ty fleky modřiny na nohou od té vařečky. A utkvěl ve mně příběh, jak jednou tu vařečku o ní babička i zlomila. A máma to v sobě nesla jako takovou křivdu. A vlastně si nesla vzpomínky na dětství i v tom duchu takové určité nesvobody. A ona potom v 17 letech odešla za svým tátou, protože prarodiče byli rozvedení, tak ona odešla za svým tátou do Prahy bydlet. A vlastně se zařekla, že až ona bude vychovávat své děti, což jsem teda byla já potom, že to bude dělat úplně jinak. A já musím říct, že to skutečně v mnoha ohledech udělala úplně jinak a dávala mi vždycky prostor, dávala mi svobodu. Já jsem věděla třeba, co by si přála pro mě, ale ona mě nikdy nenutila. Například si pro mě přála, abych se stala zubařkou, že pojala představu, že to je takové perspektivní zaměstnání, které se vždycky bude hodit, vždycky bude potřeba. A vlastně, protože i ona sama ve svém životě zažívala období jako finanční tísně, dá se říct, a když jsem byla maličká, tak chodila do dvou prací, jako máma samoživitelka, tak si vlastně pro mě přála, abych já nemusela žít v té finanční tísni, kterou znala ona, tak přemýšlela, jaká práce by mohla být taková perspektivní, takže říkala třeba zubařka. Ale současně jsem od ní vůbec, ale vůbec necítila tlak na to, aby se to stalo. A ona mě skutečně podporovala i v tom, když jsem začala dělat takovou zvláštní práci, jako jsem začala masírovat, vést semináře osobního rozvoje a vědomé práce se sexualitou,
A vlastně to byla jako velmi netradiční činnost na dceru, která chodila na vysokou školu, byla dobrá studentka. A tohle navíc v té době, že na začátku, to byl nějaký rok 2002, 2000, něco málo, tak to jako nevypadalo, že by to bylo nějaké perspektivní zaměstnání s budoucností. No a navzdory tomu, ona když viděla, že je to něco, co mě bere za srdce a co mě baví, tak mě v tom vždycky obrovsky podporovala a poměrně záhy mi pomáhala vytvářet třeba letáčky na kurzy, protože v té době jsme ještě hodně dělali inzerci i díky letáčkům vytištěným. Internet nebyl tak úplně tím zdrojem a Facebook ještě neexistoval, že jo, v té době ani další sociální sítě. Takže letáčky byly komunikační kanál marketingový a ona, protože sama měla firmu, kde spolupracovala s řadou tiskáren, tak mi třeba s tímto pomáhala. No a v tomhle ohledu mě obrovsky podporovala a skutečně udělala takový veliký skok od toho, jak vyrůstala ona a jak jsem pak mohla vyrůstat já. A já jsem jí do dneška obrovsky vděčná, jaké podmínky mi vytvořila, jak mě jednak i zásobila tím, že se starala o mé vzdělání a já jsem vyrostla do jazykově vybavené dívky, která umí skvěle německy, dobře anglicky, trošku francouzsky. A to bylo i taky díky mojí mamince. A nebo, já to musím říct, že doteďka smekám, že když mi bylo 18 let, tak já jsem se svojí kamarádkou vyrazila na měsíc na cestu. A jezdili jsme sami dvě po Francii v době, kdy ještě nebyly mobilní telefony. A říkám si, no to muselo být hustý, to já bych se vlastně bála, že jo, svoji takovouhle dcerušku 18 letou prostě pustit do světa a vlastně o ní nevědět moc, co se děje a několik týdnů. Ale moje maminka sama měla toho svobodného ducha, věděla, že ona, když byla takhle mladá, tak to potřebovala a vlastně mi to dopřála. No a tím chci říct, že je to pravda pro velkou část rodičů, že se snaží pro své děti připravit ten svět nějak lépe, než to měli sami pro sebe, nebo je podpořit vnitřně co nejlepším možným způsobem. I když se nám to pak to někdy z pohledu jako nás, jako dětí, úplně ideální zdát nemusí, ale mnohdy je to skutečně upgrade oproti tomu, co zažívali naši rodiče se svými rodiči. A je přirozené, že my také tímto způsobem přemýšlíme, že i my přemýšlíme nad tím, jak to udělat pro naše děti nejlépe, aby byly silné osobnosti, v sobě ukotvené, vnitřně motivované, aby je bavil život, aby měli dobrou povahu, aby byli laskaví, aby současně byli úspěšní a mohli v životě realizovat to, po čem touží, a dokázali se o sebe postarat a zabezpečit hmotně a tak dále a tak dále. A přejeme si hlavně, aby byli šťastní, aby jako vlastně nezažívali určité útrapy psychické, které třeba známe my sami ze svého života, nejistoty, tlaky, nízké sebevědomí a tak dále a tak dále. No a jaká je tedy moje odpověď tady na to? Určitě na nás má vliv nejenom naše vlastní rodina, naši rodiče nebo to blízké okolí, ale pochopitelně na nás, čím jsme starší, tím více působí i to kolem. Takže systémy, do kterých se zařazujeme, školky, školy, další vrstevníci a jejich záliby, jejich preference, jejich povaha, další dospělí a další členové rodiny. A tady je důležité jako rodič přijmout, že zkrátka my nejsme tím jediným vlivem, a že i to dítě má nějakou svoji jedinečnou povahu a že má i svoji karmu, že má zkrátka i určité dispozice do života, co má v tom životě prožít. Tím chci říct, abychom se nesnažili tomu dítěti vydláždit tu cestičku na 1000% a starat se, aby bylo jenom šťastné. Jo, to bylo vlastně v příběhu Budhy, kde jeho rodiče se ho snažili, a to byl princ, Budha byl princ a jeho královští rodiče se snažili ho uchránit od utrpení a vlastně se starali, aby neviděl nemocné lidi, aby neviděl smrt. Stejně to prasklo a on zjistil, že ten život je pomíjivý a toho vedlo k tomu, že se vydal na duchovní cestu a začal zkoumat, kde je teda to trvalé štěstí, začal meditovat a takhle se začal odvíjet ten příběh Budhy dál.
A nebo my to máme v pohádce o šípkové růžence, kde se zase rodiče snažili uchránit růženku od toho, aby se píchla, že jo, tím růžovým trnem. No a zatímco úspěšně po dlouhá léta se jim podařilo všechny růže odstranit, tak nakonec stejně se jí dostala ta růže do ruky, stejně se píchla. Jo? A tím vlastně chci říct, že ten osud, když se má určitým způsobem naplnit, tak se naplňuje a my to nemůžeme na těch 1000% ve všem ohlídat. Zkrátka jsou tam vlivy, které ve svých rukou nemáme a je důležité to přijmout a nebojovat s tím. A teď už se dostanu k té ale hlavní části, pochopitelně, máme ovšem možnost i ovlivňovat. A to je především tak, že dopřejeme tomu dítěti dobré základy. Ty věci, které byly zmíněny, třeba učím dceru, že může vyjadřovat své pocity, že její pocity jsou v pořádku, že jsou přijímané, chodí do školky s respektující výchovou. Jo? Vlastně to, že vytvoříme pro to dítě rámec, kde je to dítě respektováno s tím, co si myslí, s tím, co prožívá, s tím, co potřebuje, to je pochopitelně velmi důležité. A to tomu dítěti nepochybně dodává pevný základ do života a určitou sebedůvěru. No a za mě ten naprosto, ale úplně nejvíc klíčový vliv má to, jak to my máme nastavené ve vztahu k sobě samotným. A my si tak často lámeme hlavu tím, co předat dětem. Jak je vlastně vychovat tak, aby měli lepší podmínky než my. Aby to měli vnitřně, jako psychologicky, aby byli odolnější a šťastnější, než jsme třeba byli my. A já tady chci zdůraznit, že ten hlavní a prvotní otisk je od nás samotných. A to dítě bude mít tendenci zrcadlit naše vlastní rozpoložení. Takže pokud já budu v emocionálním chaosu, pokud budu zažívat propady nahoru a dolů, pokud budu nepředvídatelná se svými náladami, se svými projevy, tak to pochopitelně pro to dítě nebude mít úplně nejlepší vliv. Může být neklidné, úzkostné, bude se učit, že neví, na co se spolehnout a tak dále. A naopak, když budu jako žena v sobě ukotvená, spokojená, budu v nadhledu, budu i různým dramatickým výzvám života čelit právě s určitou vnitřní silou a nadhledem a moudrostí, ale bude mi zůstávat ta vnitřní stabilita, a když budu mít takovou povahu, že si vždycky na všem najdu tu lepší stránku, a jako autenticky, ne že si nalháváme do kapsy, ale autenticky dokážu najít příležitosti i v něčem, co vypadá, že je to těžké, nebo vděčnost za různé situace, které nám vstupují do života. To, jak já prožívám, vytváří ten určující otisk pro moje dítě nebo moje děti. A tím pádem ta nejlepší možná výchova v tomto ohledu je, že vezmu zodpovědnost za svoje vlastní štěstí. A tohle obrovsky platí zejména pro ženy, protože žena tam hraje naprosto klíčovou roli, ta máma. A je to v podstatě to, že se vědomně starám o to, abych byla spokojená, uvolněná, šťastná, naplněná, vnitřně stabilní. A to neznamená, že bychom nikdy neplakali, to neznamená, že bychom se nikdy nevztekali, ale jde o ten základ, ve kterém žijeme a do kterého se stále znovu a znovu vracíme. A tohle, když v sobě máme takto nastavené, tak tím dáváme svým dětem tu nejlepší možnou výbavu do života. Protože oni se v první řadě učí naše emocionální naladění. No a pokud je tam stres, pokud jsou tam propady, zhoupnutí a tak dále, vytváří to určitou zkušenost. A pokud je tam radost, stabilita, naplnění v základu, životní spokojenost, kreativita a další kvality, naše děti se to automaticky učí. Tohle je naprosto zásadní si uvědomit. Děti, zejména když jsou menší,
tak se neučí skrz to, co jim říkáme, ale učí se především, ne, že by se skrz to neučili, skrz to se učí taky, jo, a učí se skrz příběhy a další, ale v první řadě se učí skrz to, jak my sami žijeme. Takže pokud chceš mít šťastnou dceru, pokud chceš mít šťastnou dívku, ze které pak vyroste sebevědomá a spokojená žena, to nejdůležitější, co můžeš udělat, je, že se staráš, aby ty sama si byla spokojená, sebevědomá žena, která bere zodpovědnost za to, jak se cítí, která ví, jak to udělat, aby ti v životě bylo dobře a která neobvinuje své okolí, není obětí nějakého vlivu událostí, která je tvůrčí, proaktivní, zná své potřeby, zná své hranice, dobře komunikuje své potřeby, dobře komunikuje své hranice. Vlastně té dceři vytváříš vzor. A z toho se naučí nejvíc. A pokud tam je tento vzor silný, tak to je i ta nejlepší možná výbava pak do konfrontace se situacemi a dalšími sociálními vazbami, které třeba nejsou tak ideální. A já tady k tomu zmíním jeden příběh, který mi utkvěl v hlavě, kdy už dospívající dcera zažila situaci, kdy nějaký spolužák řekl něco nehezkého o jejím těle. A teď nevím, co to bylo, jako jestli je moc tlustá nebo moc něco jiného a tak dále. No a co na tom bylo krásné a fascinující, že jí se to vůbec nedotklo, jí to vůbec neurazilo. Ona neměla na sebe menší pochybnost o tom, kdo je a jak vypadá. A dokonce se ale ani nenaštvala na toho kluka, že jí něco takového říká. Její první spontánní reakce na to byla, co s ním je, co je s ním špatně. A taková jako kdyby starost o něj, jakože wow, co se to s ním děje, čím on se trápí, že má potřebu něco takového pozorovat a říkat. Takže ona k tomu vlastně úplně spontánně přistoupila z pohledu soucitu, jakože wow, ten kluk chudák, on se něčím trápí. Vůbec si to nevzala na sebe. Vůbec neměla pochybnost o sobě, o svém těle, o svém vzhledu. Ani neměla stopu záště, nebo že by se urazila, ale ona měla takovou autentickou starost, jakože wow, chudák, co se mu děje, že se projevuje tímhle způsobem, kdy jako vlastně vyjadřuje něco potenciálně ošklivého vůči někomu jinému. A to za mě je nádherný projev toho zdravého vnitřního nastavení, kdy to, že nás někdo posuzuje, nás vůbec neznejistí a dokonce se ani neurazíme, ale jenom vlastně si dovolíme třeba tu zvídavost, aha, a co se ale děje s tím člověkem, že takovým způsobem přemýšlí, že takovým způsobem mluví, že takovým způsobem žije. A to je za mě krásný výraz toho zdravého vztahu, který máme k sobě. A když se tato část vybuduje, tak potom jsme právě imunní. I vůči tomu okolí, které třeba tak zdravé být nemusí, kde lidé žijí ve strachu, žijí ve stresu, mají tendenci se srovnávat a srovnávat, můžou mít tendenci závidět, vymezovat se, nenávidět. S tímhle vším se ve světě zkrátka setkáme, protože to k lidskému životu a k lidské společnosti patří. Patřilo od věků a patří a patřit bude, i když si zrovna můžeme vytvořit nějakou komunitu spřízněných duší, které jsou vědomější, kde je radost pobývat a tak dále, tak ale tyhle kvality, i ty takzvaně negativní, stejně ze života nevyzmizíkujeme, jsou tady. Ale to, co můžeme ovlivnit, je naše reakce na ně. A když je tam ta vnitřní síla a stabilita, tak my se nezaháčkujeme do toho, že nás někdo posuzuje, odsuzuje, pomlouvá, nadává, snaží se nás někam nacpat a tak dále. Protože máme silný ten vnitřní, tu vnitřní jako stabilitu. No a jak to udělat jako rodič? Postarej se o svou vlastní vnitřní stabilitu. A jak udělat to? A většinou to souvisí s tím, že dříve nebo později si dopřeju udělat i takovou životní revizi, nebát se hrábnout do svých zranění, nebát se hrábnout do míst, kde se můžu cítit zranitelná, ztracená, nevím kudy kam, a vlastně na to jakoby posvítit a
a dovolit si projít i tím emočním očistcem a být na druhé straně odlehčenější a silnější a živější. Takže k tomu růstu patří čištění, odkládání toho, co v našem životě bylo bolavé. To je jedna věc. A pak k tomu růstu patří i zkrátka to, že se inspirujeme, že aktivně zkoumáme, jak svůj život udělat krásný a smysluplný, a jak nacházet v tom životě radost, jak nacházet v životě vášeň pro život. To, že se s radostí probouzím, to, že s radostí tvořím. A pro většinu lidí, troufám si říct, platí to, že my tu životní vášeň často můžeme mít spojenou i s tím, že děláme něco smysluplného pro druhé. A je jedno, jestli to pro jednoho, nebo pro dva lidi, nebo pro milion lidí, ale troufám si tvrdit, že skutečnou radost můžeme jako nacházet trvale, až když se nějakým způsobem v tom nejlepším slova smyslu odevzdáme i do služby někomu nebo něčemu. A když se odevzdáme i něčemu, co nás přesahuje, když nemyslíme jenom na sebe. Ale není to pak už takové to, tak já se obětuju, já sama sebe upozadím. Není to z pozice chudinky, která je strhaná a nedovyživená. Je to pak z pozice té vnitřní síly. A k tomu patří i to, že já vím, že k tomu, abych mohla dávat, tak potřebuji sama sobě dát, potřebuji sama sebe opečovat. A je to pak i s tou perspektivou, pečuji o sebe, abych byla fit a mohla dávat druhým, abych byla fit fyzicky, emocionálně, jo, psychicky, v mysli a tak dále. Takže se starám o tu svoji pohodu a zralost a o své potřeby a o svou hladinu energie právě proto, abych měla dostatečnou kapacitu být i pro ostatní. Ale to, že pečuji o sebe, je základ. Ale je to tam, že pečuji o sebe ne pro tu péči jako takovou, jako samotnou, nebo ne jako ten úplný výsledek, a i když samozřejmě na to vůbec není v žádném případě nic špatného, jako dovolit si pečovat s láskou o sebe. Nicméně pro mnoho těch, které vnímáme jako inspirující, tak je to skutečně taková schopnost pečovat o sebe, abych něco mohl nebo mohla dát světu. A to může být i, abych něco mohla předat dceři, nebo abych mohl či mohla pomoct celému národu nebo celému světu a tak dále a tak dále. Tak tohle je obrovsky důležité si pro sebe najít. A čím dříve, tím lépe, ale nikdy není pozdě začít to hledat. Takže i když je vám 50 a říkáte si, ha, ten můj život vypadá takový prázdný, děti odletěly z hnízda, celý život jsem dělala něco, co mě vlastně nebavilo, částečně pro děti, částečně v pracích, které mi úplně nedávaly smysl, kromě výplatní pásky. A teď najednou mám prostor, mám čas, energii a říkám si, ok, co budu vlastně dělat, co je to, co mě baví, já vlastně nevím. A i tohle se v životě může dít, kdy mi něco odejde, třeba odejde to, že jsme zaměstnaní prací nebo péčí o někoho či o něco a najednou nám vzniká prostor a my úplně nevíme, čím ho zaplnit. To nevadí, tak hledám a stačí na začátek, že si představuji, že to jednou najdu, že jednou tam bude to naplnění, že jednou budu vědět, co a jak dál a že se budu radovat, že si jenom vlastně kotvím ten pocit té radosti a toho naplnění. A ono se to postupně začne zobrazovat. Ta moje životní cesta nebyla jiná, já jsem taky prožila roky takového vnitřního tápání a hledání, co budu dělat v životě napřed, co mám studovat. Pak když už jsem studovala, tak co budu dělat, až vystuduju. A hodně mě to jako v dobrém smyslu pronásledovalo ta otázka a trápilo, protože jsem neznala odpověď. A trvalo to roky, než vykrystalizovalo mé současné povolání, poslání. Ale nebylo to hned, neměla jsem v tom jasno hned. Předcházely tomu roky tápání, hledání. A mě se vlastně osvědčovalo, když jsem následovala to, co mě baví, co mi dává smysl, to, co jako oživuje tu moji energii. No a dneska to předávám ostatním. Takže i tohle, o čem mluvím,
i to téma, jak vůbec najít, co mi v životě dává smysl, co to pro mě znamená naplněný život, jak to udělat, abych cítil nebo cítila tu radost a naplnění na všech životních úrovních. To jsem skloubila do kurzu, jak žít své sny, co je vlastně pro mě v životě opravdu podstatné, co jsou tam moje přání, hluboká, ze srdce, jak žít sebe, jak žít svůj smysl, anebo jak se alespoň posunout na té cestě k tomu, že to nalézám, a jak si to nejenom definovat, ale jak to i zhmotnit, tak to mi jak žít své sny. A další jsou potom očištění těch vnitřních programů. Takže tady zrovna to, o čem mluvím, to je pak třeba i další jako přepis limbického tisku, který hodně pomáhá čistit vnitřní programy a ta vnitřní i zranění, které jsme načerpali v průběhu dětství a dále. A pak to je i pro muže, oba ty kurzy, o kterých mluvím. A pro ženy je to pak ještě specifický kurz Láska je tvůj zdroj, který opravdu ženy vede k takovému hlubokému ukotvení v sobě, hluboké spokojenosti, doslova a do písmene nalezení sebe a svého zdroje, což je to, co nás nádherným způsobem vede do klidu, do vlastní síly, kdy my se stáváme tou zářivou svíčkou, prskavkou, světlem, a ve kterém nám samotným je dobře, a současně skrze to svítíme i ostatním. Mimochodem ty kurzy, o kterých mluvím, tak aktuálně máme v jednom balíčku, kterému teď říkám Lví brána, protože jsme prošli období Lví brány a pořád ještě je to velmi silné. Je to jako astrologicky obrovsky silné období, energeticky silné období, které nás zve někdy hezky a někdy ale i drsně, že nás tak jako nakopává k té osobní transformaci a k osobnímu rozvoji. A to, o čem mluvím, je vlastně i nástroj, jak těmito změnami a současně projít co nejlépe a jak ty příležitosti, které toto období nese, uchopit co nejlepším možným způsobem. Takže pokud tě to zajímá, mrkni na Lví bránu. A jinak určitě budu ráda, když se přihlásíš k odběru mých videí na YouTube, kde najdeš mnoho další inspirace a budu se těšit i na tvé komentáře, případné otázky a na další vysílání.